No, takže čau lidi. Doufám, že jste si užili Vánoce. Já vím, vyšlo to už díl. Už byly Vánoce díl. Ale chci vám ukázat, co se nestalo k Vánocům, protože mi to vůbec nenapadlo vám to ukázat. No tak já vám to ukážu. Teď. Nejsou to všechny dárky, protože na nějaký jsem zapomněl. Nebo nezapomněl, ale už si nepamatuju, jaký to jsou. Takže tady jsou nějaký, co vím. A jeden můj nejdražší, tak tady vám nebudu ukazovat, to ne. Vy jste ho pak chtěli taky a pak furt byste mě říkali, ty máš ten iPhone. Ten. No jedno. A on to ještě nebudu ukazovat. A ukážu vám, co tady mám. Už se vám neměl ukazovat, to se vám... Já vám to ukážu. Mám Squid Game, mám i telefonní číslo. Je to tel 239 čárka 0592 3. Mám se nevím, stavím. A teďka v každém videu to tady bude. No a další dárek. Nějaký jsem napomněl, říkám, že tady bude málo. Ale mám tady ten šátek od Vity. Trošku dál, abyste to viděli. To budu mít celou dobu na hlavě. Ne, já si sranu. Nebudu to mít na hlavě, musím sem. Tady máme od Real Geeku. Asi vás zajímá, co to je, ale možná už je nový. A jsou to brejle, taky od Vity, protože jsem dostala dárkovou sadu od Vity k Vánocům. Vypadá to docela pěkně, musím říct, to. A teďka tady vidět voda z telefonu. Ahoj, jsem já. No, dobrý, já se sunem. Hlavně nezamazat. A bylo se na to, ale což je pěkně. Ještě tam radši zase uklidím. Musíte počkat. Dobrý. No, teďka nevím, jestli vám ukázat na zimu věc nebo na léto. Já vám ukážu na zimu. A tady mám čepici od Vity, kterou nosím do školy. Je docela stylová. Vidíte? L, Vita. Když aspoň vidíte, že to je od Vity. Ale tady bude takový krátký video, když vám ještě něco ukážu. Co ne? Mám čepici taky od Vity, protože to bylo v tom dárkovém sadě. Tady Sub Club Vita, tady on. Dobrý. A tady mám Mikinu. Od Agraeluse. Se podívejte, tady jeho znak. No, je zatím napsané. Jo, tady na to bych úplně zapomněl. To se dostal od tady Zdeněk, kebab penál. On je tu sladkost, ale já vím. Má se to mít takhle. Takhle se má mít, jenomže pro mě to je takový divný, já to vždycky nosím to. Ale. Takže kdybych třeba měl na něco chuť, tady si dám takovýhle sladkosti. Jo, ještě jsem se na to vzpomněl. Dostal jsem tady tu svítící myš. Pro moje ASMR fanoušky, jestli vůbec nějaký mám, že napište do komentářů. Bude stačit. A ještě jsem se na něco vzpomněl. Tady mám tady to Super Mario Party Jamboree. To je pro 4 hráče. A pokud vy nevíte, že mám Nintendo, tak tady ho mám.
Ale tady několikrát odraz, to je dobrý. To je fakt mega skvělý. No tak tady mám tady to. Mám to zrovna v tom, v Nintendo. Někdy to hraju, někdy ne. Ale jako je to moje nejoblíbenější hra zatím. A tohle by asi mohlo být všechno. Zatím čau.